Kaškášová, to je Bižu Jablonec, číslem 17, místní za... Daniel Saito, to je Bižu Jablonec. Tým s číslem 6 se rozcvičuje Klára Vrbová, racing tým Záhrobský. Cech, to je Bižu. 160 nemáme, takže 161. Takže chválím všechny závodníky, jak se nám tady na startu máme připravené číslo 15. Závodník se vlastně na Štěvě. Super! Krásně závody? Bude dvě lepší výkony. 53. Alteční Drahoňov. Číslem 180, Daniel Švihovský, SK Ještě, Jakub Smiřacký. 8,5 budu spokojený. Pokračujeme dál, 6. místo, Ellen Pešánová, SK Ještě, gratulujeme. 5. místo, Klára Veselá, SK Ještě, gratulujeme. Holky, zasloužíte si odměnu a potlesk pro všechny, prosím. Na 2. místě, Johana Fischerová, SK Ještě, gratulujeme.